ein strašný vás zdár, tak zpívej s námi a nemusíš se bát. Když vás sny snad někdy věří, nedovolte strachu, ať vás probudí. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, pokoj v duši uhlídáš. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, od jesličů na pořád klid máš. Mysli na zbraně, co můžeš mít, nebudej strachu, zachovej se klid. Maskujte se, jen ať vás nepozná, třeba maskou medvěda, když se vám dobrá zdá. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, pokoj v duši uhlídáš. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, od děsných snů na pořád klid máš. Nemusíš se vážně vůbec bát, otevřu jim okno, tak čelem budeš stát. A vyžení je přes můr, ať jdou odůdál, kdo by tady od jejich hrůzy taky stál. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, pokoj v duši uhlídáš. Pane strachu, běžte pryč, tohle dlouho nahlas křič, když si píseň zaspíváš, od těsných snů na pořád máš, když si píseň zaspíváš, od těsných snů na pořád máš. Sova už nehouká, to je divné, něco tady nehraje. Plyšáku, jsi to ty? Odpověz, to není legrace. Byla to pravda. Co je, Maxíku, nemůžeš spát? Ne. Musíš mě pořádně štípnout, Brnkale. Blechy neštípou, ale koušou. A neměl jsem ponětí o tom, že to máš rád. Chci vědět, jestli se mi to nezdá. Právě jsem viděl draka z legendy svatého Jiří. Co mi to vykládáš? Zbláznil ses, Maxíku, nebo co? Přísahám, Brnkale. Viděl jsem ho, viděl. Pust to z hlavy, Maxíku. Ten drak je jenom pohádkové stvoření. Ale slíbil jsem, že... To už stačí, Maxíku. Musíš se vyspat. Taky mi nevěříš? Hele, já nevím, kdo ti co o tom drakovi navykládal, ale ujišťuju tě, že jsou to jen pohádky. Mohli bychom už spát, prosím? No tak fajn. Vidím, že mi nikdo z vás nevěří, tak se prostě dohodneme. Už o tom drakovi nebudu vůbec mluvit, když... Když co? Když jen co? Jen jestli se mnou zítra večer vy tři půjdete do lesa k Velké skále. Jít s tebou? Myslíš všichni tři? Do lesa? Chceš jít k Velké skále? Slyšeli jste? Zítra večer. Chápu, jestli se bojíte a nechcete tam jít, ale na draky přece nevěříte, ne? Dobré ráno, Vespolek. Snídaně. Teď ty, Maxíku. Co? Já nemám hlad a dneska nebudu nic jíst. Co to do tebe vjelo? Dělej, no. Tak tohle je poprvé. Dělej, musíš něco sníst. Řekl jsem, že nemám hlad.
Jestli to takhle chceš, tak fajn. Neboj, brzy hlad dostaneš. Teta Lil je umíněná. Kdo to říká? Musíš jíst, jestli chceš být silný. Maxíku, není ti dobře? Ta záležitost s drakem ti asi vlezla na mozek, viď? Tak to není. Jenomže jsem slyšel, že noc před setkáním s drakem se rytíř musí postít a já se s ním mám dnes večer setkat, takže... Slyšel jsi snad o rozum? To je bláznovství. Oni mi nevěří, ale dneska v noci to uvidí. Odcházím. Jsem nervózní, nevydržím celý den na farmě. Nejvíc mě štve to, že mi Sanda a Lumpík nevěří. Ale já taky ne, na to nezapomeň. Ten hrad. Fajn. Hrad je součástí legendy o svatém Jiří. Pořád ještě mluvíš o tom. Šš, buď ticho. Ale co ti tady dělají? Rychle, tak pospěš. Tak pohyb, dovnitř, pohyb. To jsou ovce mého přítele Ovčáka. Co tu s nima dělají? Dělej volně dovnitř, všichni dovnitř. Nechci, aby to bylo jako včera v noci. Jo, no dobře, stejně jsme je vystrašili. Musela to být smečka vlků nebo možná velký medvěd. Ne, to byl jistě drak. No ta ovce byla už stejně pořádně stará. Byla zralá akorát tak na řezník. Zloděj, jak tohle vůbec může říct? Nečekejme na noc, půjdeme pro auto a vezmeme je hned. Pojď, jdeme! Rychle, Brnkale, musíme to říct těm ovcím, musíme je varovat. Jen klid, ticho, prosím. Vím, co si myslíš, Maxíku, že mají strach z toho draka. Jasně, že si to myslím. A vsaď se, že mi to potvrdí. Ticho, ticho. Musíme vám říct něco důležitého. Nejde to, jsou moc nervózní. Tak moc, že je tu jenom jedno vysvětlení. Viděli draka. Aspoň teď s tím drakem přestáň. Musíme najít nějaký způsob, jak je zachránit před těmi zloději. Ale jak to uděláme? Neposlouchají nás. To je mi vážně jedno, Maxíku. Teď se hlavně musíme rozhodnout, co uděláme, abychom ty ovce odsud dostali pryč. Něco vymyslit. Vůbec nic mě nenapadá, Brnkale. Bojím se a jsem zmatený z toho kraválu, co ovce dělají. Musíme je nějak dostat ven ze vrat, ale mohli bychom po cestě třeba potkat ty zloděje. To je pravda, ale co když nás chytí? Brnkale, já se hrozně bojím, jsem zbabělec, tentokrát neutečeme. Na strach nemáme čas, musíme se pohnout a to rychle. Jo, Brnkale, máš pravdu, strach musíme vždycky překonat. Chviličku počkej. Co je zase? Myslím, že mám nápad, Brnkale. Máš nápad? A jaký? Tak rychle řekni, co to je, dělej. No, myslel jsem si, že by... Ticho, neslyšíš je? Už se vracejí. Rychle, jaký máš plán? Kde jsou ovce, kam mohli utéct? Co se stalo? Nevidíš, nejsou tady. Hele, jestli utekli. Dveře byly zavřené. Jo, když byly zavřené, tak mi řekni, proč tu teda nejsou, pitomče. No, někdo je nejspíš ukradl, tak to si myslím. Kdo by je mohl ukrást? To my tady krademe ovce. To snad není možné. Všichni ticho, nechýbejte se. Ani hnout uvidí nás. Maxíku! Řekli jste si o to zloději, máte to!